Zdravím všechny z kampusu mý školy. Tohle video jsem měl v plánu natočit až po tom, co mi dneska skončí přednášky. Ale nějakým záhadným způsobem jsem se ocitl na mý první hodině o hodinu dřív. Asi jsem se nemohl dočkat. Takže tohle video natočím teď, protože stejně nemám moc co dělat. Takže se do toho pustíme. Jak jsem se zmínil v minulém videu, už mi začal nový semestr. A pro mě vždycky s novým semestrem přicházejí nový cíle a nový plány. V tomhle videu vám teda řeknu, jaký plány mám a jak se je budu snažit docílit. Tenhle podzim se budu soustředit na 4 věci. Je to škola, překvapivě, posilování a s tím spojený zdravý životní styl a nějaká dieta. Dále práce a v neposlední řadě tenhle kanál. Takže to vezmeme po pořádku. Na prvním místě je jednoznačně škola. To je, proč jsem tady, proč jsem sem přijel. Takže tý se budu věnovat úplně nejvíc. Já tady na University of Surrey, která se nachází jihozápadně od Londýna, zhruba 40 km, studiu Civil Engineering, což je stavební inženýrství, stavárna, stavební fakulta, jak to chcete pojmenovat. To se rozhodněte sami. Minulý rok mýho studia byl úspěšný, takže v tom na 100% míním pokračovat a navázat na to. Tenhle semestr mám 3 moduly. Structural Mechanics and Analysis, dále Hydraulics and Environmental Quality a poslední jsou Materials, Construction Materials. Už jsem měl pár přednášek tenhle týden a vypadá to dost zajímavě, ale taky složitě. Takže se uvidí, jak se to bude tenhle semestr vyvíjet. Nepůjdu do žádných detailů, protože já s tím nechci zatěžovat, ale přednášky a cvičení mi zaberou zhruba nějakých 18 hodin v týdnu a dále potom dalších 20 až 25 hodin týdně mi zabere samu studiem a nějaká příprava. Mimochodem, teď se nacházím u jezera univerzitního, takže se můžete tam kouknout, jak to tady zhruba vypadá. Moc hezký, rád se tady procházím občas, je to i pěkná atmosféra, je to takový klid, když chcete trošku vychillovat a uniknout od všech starostí a takového toho schonu. Velkým cílem jsou jednoznačně dobrý nebo co nejlepší známky u zkoušek. Hranice úspěšnosti tady v Anglii je 40%, což se může zdát málo a já si myslím, že by to mohlo být i víc. Na druhou stranu, průměr vašich známek bude vidět na vašem výsledném diplomu. A takže, jestli na tom diplomu budete mít 40%, tak se s tím diplomem můžete tak utřít. Myslel jsem čelo. Všechno nad 70% se počítá jako známka first, která je známkou nejvyšší. A takže pro mě osobně je hranice úspěšnosti 70% a pod tu nechci jít a nepůjdu a to na tom diplomu prostě budu mít. Minulý semestr jsem měl průměr známek 88%, takže kdybych setrval v těch 80, tak by mi to vůbec nevadilo. Minulý rok jsem dostal stipendium a pracovní kontrakt od projekční firmy Atkins. To byl pro mě velký úspěch, ale já bych v tom chtěl pokračovat a ještě nějaký stipendia získat, takže mým cílem pro tenhle rok je získat stipendium Deepakala Foundation Scholarship, který by mohl pokrýt velkou část mýho studia. Konkurence určitě bude strašně velká, ale to bude výzva a já mám výzvy rád, takže do toho určitě půjdu. Budu vás updateovat, ale přihlášky jsou až v lednu, takže to je až víc do budoucna. To by ke škole stačilo, učení bude dost. Konec. Další věc, na kterou se budu soustředit, je posilovna. Jestli nás followuješ na Instagramu, což bys měl, jsme tam moje zavináč fitkontrast, tak jsi dozvěděl, že jsem začal rýsovat. Nemám k tomu nějaký zvláštní důvod, dělám to spíš pro sebe a pro vás. Uvidíme, kam se dostanu. Teď jsem zhruba na 85,5 kilech a můj cíl je se dostat tak na 81 kilo. To by mi mělo zabrat zhruba tak 2 měsíce a já budu dávat nějaký updaty, jak se to vyvíjí, jak se cítím, co dělám, co cvičím a tak dále. Ještě k mému tréninku.
Můj trénink nebudu měnit, protože já nevěřím, že v dietě byste měli cokoliv měnit na svém tréninku. Pojedu normálně můj split, který už jedu asi zhruba rok a půl. Je to push-pull legs, jestli vám to něco říká, ale ve zkratce je to 3 dny v posilovně, den pauza, 3 dny v posilovně, den pauza. Takže to vychází na zhruba 5 až 6 dní v týdnu ve fitku. V současné době papkám zhruba 2700 kalorií denně, 180 gramů protein, 80 gramů tuk a 350 gramů nějaký sachry. Kalorie budu postupem času snižovat, samozřejmě až se zastaví nějaký úbytek toho tuku a možná tam potom prdnu i nějaký kardio, když to bude třeba ten kalorický deficit trošku zvýšit. Dále práce. Peníze jsou třeba a pracovat se musí, takže mým cílem je pracovat zhruba tak 2x týdnu, možná 3x, když mi vyjde čas. Pracuju pro Students Union, neboli Sdružení studentů, a to na našem kampusu provozuje různý podniky, kde můžu pracovat. Je tam takový malý shopík, bar a potom i noční klub. Takže tam budu pracovat, aby mi to hodilo nějaký extra cash, který se vždycky hodí. A v neposlední řadě se budu věnovat tomuhle kanálu, který zvlášť teď ze začátku zabírá hodně mýho času a bere hodně mojí energie. Je to slušná výzva ten kanál rozjet, ale my věříme a víme, že když budeme pokračovat v tom, co děláme a budeme se neustále zlepšovat, tak to nakonec dotáhneme tam, kam máme v plánu. Současný plán je teda sdílet zhruba tak 2 až 3 videa pro vás v týdnu, dále být aktivní na Instagramu a na Facebooku, aby jsme to šířili mezi lidi a aby se ta naše myšlenka dostala k co nejvíce lidem v Čechách a na Slovensku. Už máme naplánovaných spoustu věcí a nápadů, které chceme do tohohle kanálu zakomponovat postupem času, takže jestli si to ještě neudělal, klikni na odebírat a dej se na tu cestu s náma a buď neustále napříjmu. Do zpovídání, já musím běžet, za 10 minut by začíná přednáška. Budu vám moc vděčný, když kliknete na like, když nám zanecháte nějaký koment, co bychom třeba měli zlepšit, nebo co se vám líbí, nějaký nápady, co byste chtěli slyšet od nás. A sdílej tohle video se svýma kamarádama, jelikož naším cílem je tuhle message dostat co nejvíce lidem. Předem vám děkuju za podporu, mějte krásný den, nepřestaňte naplno pokračovat v tom, co vás baví, a my se uvidíme v dalším videu.